This is sad. She died in her sleep. So no one noticed when she didn't come into work. Imagine no one caring about you enough to know you weren't there. It's the police. Mark Easterbrook. Yes, why am I here? Miss Jessie Davis. I found dead this morning. I don't know what it's got to do with me. I didn't know her. But she knew you. Reason why your name might be on a list. Am I in danger? Well, nearly all the people on it are dead. Roger Ormerod, Hubert Parkinson, Renee Sandford. That list is a list of victims. It's going to be us next. Where were you? You know, it's not your job to work things out, it's my job. Has anything like this been left for you? It's their sign. It means they're coming. Who's coming? The witches. I'm not superstitious. No, I'm a rational man. We're all rational when the sun's shining. It's different when it goes dark. This! My gut says there's something you're not telling me. This! Curses and craft and spells and hexes. This! You cursed and going to burn in hell? What do I do to stop it? You lied! And I looked, and behold, a pale horse, and the name that sat on him was Death, and hell followed with it. It's just people dying like people do. Like I'm going to. Vydavatelství Van Hotbook uvádí audioknihu Agatha Christie Plavý kůň. Opravdu nevím, pane Lžene, co bych vám mohla ještě k tomu povědět. Už jsem všechno vyklopila vašemu seržantovi. Nevím, co byla paní Davisová zač, ani odkud. Bydlela u mě celkem 6 měsíců, nájemný platila pravidelně a zdála se milá, tichá, slušná ženská a vážně netuším, co byste ode mě chtěli ještě slyšet. Paní Kopincová se odmlčela, aby se nadechla a s nelibostí se zahleděla na Lžena. Mohla byste o ní s klidným svědomím říct, že byla nešťastná? No to ani ne. Byla taková akurátní, dělala takovej dojem. Přesná. Jakoby měla život nalinkovaný a držela se toho. Pracovala, aspoň mám takový domnění, u jedné společnosti, co prozkoumávají spotřebitele. Chodějí po lidech a vyptávají se, jaký používáte prášek na praní, nebo kterou mouku a kolik utratíte za týden a za co. Já si teda myslím, že strkají nos do věcí, po kterých jim nic není. Vyprávění Marka Easterbrooka. Prior's Court jsme opustili ve 4 hodiny. Po výborném obědě nás Venables provedl domem. Skýtalo mu neskonalou radost předvádět své bohatství. Dům skrýval skutečné poklady. Musí se topit v penězích, utrousil jsem, když jsme konečně odjížděli. Sbírky nefritů, ty africké skulptury, a to pomíjím veškerou míšeň a bou. Máte štěstí, že žijete na blízku takového souseda. To dobře víme, řekla Rouda. Většina zdejších jsou milí a hodní lidé, ale je s nimi božská nuda. V porovnání s nimi je pan Venables hotový exot. Jak přišel k těm penězům? Optala se paní Oliverová. Nebo je snad vlastnil od jak živa? Depart s ušklíbnutím poznamenal, že se dnes nemůže nikdo pyšnit velikým dědictvím. Kdo si mi povídal, dodal, že začínal jako dělník v docích, ale mně se to zdá nepravděpodobné. Nikdy se ani slůvkem nezmíní o svém dětství, ani o své rodině, natočil se k paní Oliverové. Pro vás je to muž obestřený tajemstvím. Paní Oliverová podotkla, že jí lidé ob tu chvíli nabízejí příběhy, o které nestojí. Plavý kůň bylo z poloviny hrázděné stavení. Hrázdění skutečné, žádná napodobenina. Stálo poněkud stranou ulice.
Za ním se skrývala zahrada obestavěná zdí, což mu dodávalo příjemný, starobylý vzhled. Vyjádřil jsem své zklamání. Nepůsobí nějak hrůzostrašně. Postrádá to atmosféru. Vyčkejte s úsudkem, dokud se neseznámíte s interiérem, zadržela mě Zrska. Vystoupili jsme z auta a zamířili ke dveřím, které se ihned otevřely. Na prahu se zjevila vysoká Tyrza Grejová. Poněkud sufražecký typ v tvídovém saku a sukni. Hrubé popelavé vlasy nad vysokým čelem, mocný skobovitý nos a neobyčejně pronikavé světle modré oči. Konečně jste tady, srdečně zabasovala. Už jsem si myslela, že jste se cestou ztratili. Uvědomil jsem si, že za jejími otvídovanými rameny vykukuje ze stínu potemnělé haly jakási tvář. Podivný, beztvarý obličej, jako kdyby ho modelovalo dítě, které se zatoulalo do sochařského ateliéru a hrálo si tam. Napadlo mě, že je to tvář, jakou tu a tam objevíte na obrazech italských a vlámských primitivistů. Rouda nás jednoho po druhém představila a vysvětlila, že jsme byli na obědě u pana Veneblse v Prior's Court. To je jiná, řekla slečna Grejová. Tím je všechno vysvětleno. Jídlo, ten jeho taliánský kuchař a všechny skvosty jeho domu, chuděra, musí mít něco, čím by se obšťastňoval, ale vstupte, jen pojďte dál. Jsme hrdé na náš domeček, 15. století a z části dokonce 14. V hale bylo příšeří. Měla strop nízko posazený a stoupalo z ní točité schodiště. Rozkládal se tam mohutný krb a nad ním obraz v rámu. Vývěsní štít někdejšího hostince, upozornila mě slečna Grejová, když zavadila o můj pohled. V tomhle osvětlení ho příliš neuvidíte. Plavý kůň. Já vám ho vyčistím, řekla Zrska. Slíbila jsem to přece. Půjčte mi ho a uvidíte. Jsem trochu na pochybách, řekla Tyrza Grejová a neomaleně dodala. Co když ho poničíte? Teprve by vylezlo, co skrývá. Možná na koni sedí jezdec.